Musí, abych to... Takhle až to? Takhle vypadá korzet předtím, než začneme šněrovat. Měl by být navačený tady takhle, začíná se s nabíkáním oddechu, potom zhruba vyprostřed se udělají dva takové dlouhé obloučky a zavazuje se to tady dole. Než se korzet začneme oblékat, tak je potřeba ho dostatečně povolit, víc než je potřeba, aby jsme ho byli schopni vepředu zapnout. Tak, teď máme korzet povolený. Začneme ho zapínat od prostředku, protože je to nejlepší, ty hráčky se pak nevyvlíkají. A postupujeme dolů směrem. Naposledy zapneme vrchní dva háčky. Nejdříve provizorně zašněrujeme, provizorně stáhneme, co jde jednou zatažením za šňůrky, ty dvě, co jsou ve prostřed. Potom to zavážeme nejlépe vepředu, aby nám to nepřekáželo. Tak, aby se to dalo jednoduše rozvázat. A pak začneme, ještě předtím se srovnáme podsádku. Pokud máme korzet s podsádkou. A začneme po těch jednotlivých x-kách stahovat. Musíme každé jednotlivě a co nejvíc to jde, nebo jak moc chceme. Ale to nejde nikdy symetricky úplně to stahování. Lepší, když se necháte od někoho pomoct. A když se dostanete k bodu, kde je ten prostředek, tak si zvážíte ty šňůrky vepředu a zatáhnete za ně, aby se ta šňůrka vlastně stáhla a držela. Zavážeme šňůrky vepředu. A to samé uděláme od spodu. Je to většinou už líp. Podržíme si to vzadu, aby se nám to neucnut. A mám to stažení se nesnížilo. Ještě zatáhneme znovu za šňůrky. Já tady mám ještě dlouhý, vy jsem ještě neustříhla, ale vy se můžete zkrátit podle potřeby. Tak ještě dotáhneme. A zavážeme nejlépe na mašličku takovou větu. Tak, korzet je zavázaný, stažení je viditelný. Ještě kdyby si tak se vná podsádku, pokud nám špatně, ale to je lepší hned na začátku. Pokud nám vadí tady ta větší šňůrka a nechceme to stříhat, tak to stáhneme víc, tak začneme se stažením větším tady a tu šňůrku se snažíme dostat pak pod kaloty nebo pod sukni. To je všechno.